Dámy a pánové, vítejte u dnešního War World. A tentokrát naposled. Jak můžete vidět, tak jsme to ukončili. A je to z důvodu, protože už tady není co hrát. Není co dělat prakticky, jenom stavět. Ale nemusíte se bát, tohle to není absolutní konec. To, že ukončíme War World, neznamená, že přestanu stavět Pražský hrad. To ne. A nebo že bych, nedej bože, skončil s YouTubem. To ne. My právě budeme plánovat nějaký větší projekt, který bude zase dlouhodobý a zase se tam budete moc zapojit. Takže se určitě těšte a bude to fakt superový, protože dáme do toho hodně úsilí, hodně energie, hodně času a hodně myšlenek. Takže jo, dámy a pánové, uvidíme se zase příště a doufám, že už v novém projektu. Zatím nashledanou.